Zdraví všichni amatéry, profesionály a příznivci mého kanálu, vítám vás u další ukázky na hry, dneska je to ze hry Fallout 4 a je to jen ukázka, protože si nejsem jistý, jestli tuhle hru budu dále natáčet. Chtěl bych to spíš pojmout jako takový gameplay, ne úplně ukázku, ale když tu sérii ukázky z her máme, tak si to tam zařadíme, protože to tak i sedí. Sakra, to já nechci, já tady nechci bojovat, já chci jít pryč. Já chci jít pryč, ale nejdřív to chci uvést to video. Já se zatím přesunu. Ono se to bude teda načítat, ale to nám nevadí. Tato hra je postapokalyptická hra, určitě jste o ní už slyšeli, kdo na to video koukáte, proto ji nebudu nějak moc uvádět. A pokud by o tom byl zájem o tu hru, bylo by tady dostatečně počet lajků, nesekala by se ta hra, což doufám, že vypadá to, že bude v pohodě. Jede to na nějakých plus minus 30 fps, je to možná nemoc koukatelný. No ani, teďka je hodně málo fps, dobrý. Řekněme 25 fps, že tam je, jo, při natáčení. A ono se to pak, ono to ani není moc poznat, protože když to vyrendru, tak to vypadá, kdyby to bylo na 60 fps, možná na 30. Moment, tady dostávám radiaci, nevím proč. Máme tady nějaký úkol, já teda budu tady plnit úkol, mezi tím něco kecat, uvidíme, kam se dostaneme, jak říkám, bude to prostě jenom gameplay. Já prostě dostávám radiaci, what? Já jsem to trošku delší dobu nehrál. Takže si nepamatuju, kde jsem úplně skončil, ale mám 23. level teďka, myslím. Můžeme se na to podívat. 23. ano. A tady... Můžeme si ten... Poslouchej nějakou stanici. Tak OK, takže... Jo, takže jde mi... Jde mi poslouchat. Calling all Silver Shroud fans. A once in a lifetime announcement. Já se omlouvám, že nebudu kecat, já si aby to trošku slyšel a trošku tam něco pochopil z toho. Dobře, ono mi to stejně napíše, já jdu odsek pryč, pro mě to prostě... Já místo shiftu mačkám alt. Dobrý, už nemusíš kecat, už mi to dalo, co mám dělat. Já místo shiftu mačkám alt. A trošku se mi pletu tlačítka, říkám, delší dobu jsem to nehrál, musím se na to zase zvyknout, já jsem hrál teďka Skyrim hodně. A tam se shift sprintovalo altem. To je prostě radiace, to je jako bouřka, nebo já nevím. Tady jsou nějaký ty přeživší. OK, mám ještě kašel trošku. Já jdu pryč, tady máte radiaci, jak se dostanu pryč? Moment, nejdřív si dáme mapu. Za druhý. Stále máme poslouchat to rádio. Tak já to nechám. Jo, ono tady jde furt od toho kola, OK. Tak, teď se nedá ani nevýjít ven. Tak já nevím, kudy se dá výjít ven. Tady to je nějaký divný, tady to je nějaký divný lidi. Furt dostávám radiaci. Já jsem se asi ztratil. Tady jsme byli, co je tady? Nic. Co je tady? Nějak jsem si dostal ven. Ale tady jsou nějaký dveře. Nechcu. Mazej. Nádherně, já mám tady kecá to rádio do pozadí. Já si myslím, že tudy se dá dostat ven. Jo. Tak dostaneme se ven, oni furt kecají v tom rádiu, musíme si to poslechnout. Tím nám zadej další úkol, možná si žijte psa, jak štěká, mluvám se, tady jsem zavřel okno, snad to odvedejška nebude slyšet. Teďka bych chtěl v následujících videích a v následujících měsících, ne videích, spíš měsících, zlepšit svoji YouTube tvorbu, trošku se zlepšit ve Photoshopu, udělat lepší miniatury, i když tady se mi dost líbí, tak by to možná ještě chtělo zlepšit na lepší úroveň, možná i to komentování, více stříhat videa a tak dále a tak dále. Je tady ještě spousta věcí, co dělat. Když jsem začínal opět natáčet, tak jsem říkal, já jsem jednou nový začátek, hej, to se načítá nějak dlouho. Udělal jsem video Nový začátek a tam jsem sliboval, jak se budu zlepšovat a tak dále. Ty mi se docela blbě kecá, když mi tam kecá to rádio do toho. To ono se to trošku načítá teďka, nebo já nevím. Nebo proč mám tak málo FPS? Moment. Jako, mám hrozně málo FPS a nevím, čím to je způsobeno. Doufám, že to není tím, že ta hra je opravdu náročná a můj počítač to asi nezvládá. Ale jako na tolik FPS to hrát asi nebudu moc. Já to právě chci vyzkoušet, když to nebude koukatelný, můžete mi to napsat do komentářů a já to natáčet dále nebudu, proto je to ukázka na hru, aby jsme si to ukázali, jak to jde, jak to můj počítač zvládá. Moc to teda nezvládá, abych se přiznal. Já vůbec nevím, co tady mám dělat, lidi. Moment, jo, tady to je. Ježiši.
Tam já jsem přenesu. A to je furt načítání, zatím jsme se z té hry moc jako neukázali. A ona tahle hra má v sobě strašně velký potenciál. A nejen potenciál, ale strašně jakoby velký obsah. Já už mám nahráno něco kolem 25 hodin a nedostal jsem se absolutně nikam. Těch úkolů je tady mraky věcí co dělat. A docela myšlím, že to, já bych si musel snížit detaily, no hold. Tak moment. Tady nějaký old con. Co mi teda musíme udělat? Máme tady vidím tu cedulku před sebou. Tak moment, dáme si mapu. Když to je fakt ale trošku docela zasekaný. Jo, a ono to je tady. Kill Wayne. Ty. Proč je ta cedulka tady na druhou stranu? Když mám jít tam. Teď je 65 metrů, je to ono? Nevím, ale moje FPSka jsou opravdu smutná. Tak tohle lidi asi nepůjde. Vždyť se mi vůbec netrefil, nebo gula, vždyť se mi vůbec netrefil. Já to jsou snad zombáci. Já mám ale fakt hrozně málo FPS, to asi nebude koukatelný. To asi nebude koukatelný, já se obávám, že tohle se nedá. Tak moment, já to stopnu, uvidíme, jestli si něco udělám ještě a za chvíli se uvidíme zase zpátky. Takže jo, jsme zpátky, snížil jsem nějaké grafické rozlišení a jo, tam jsou další zombáci. Nějaké nároky. Běží to teda trošku líp, ale jen o trošku a nechápu to, připadá mi to, že je to pořád stejné, dokonce jsem vypl jeden program, takže můj mikrofon teďka v tuhle chvíli šumí a je hodně špatný, protože jsem použil dva programy na natáčení, natáčel zvuk, jeden natáčel obraz, aby to pořádně znělo, teďka to určitě zní špatně, proto tohle video za chvíli ukončím, bude hodně krátký a je to spíš ukázka ne z hry, ale ukázka toho, proč tuto hru nemůžu natáčet. Což bych chtěl bych ji i streamovat, ale bohužel můj počítač mi to nedovoluje, budu muset na ní našetřit a možná o Vánocích si začneme, si koupím lepší a budeme natáčet mnohem lepší hry, mnohem kvalitnější, to bude z hlediska rozlišení a hlavně kvality. No a prostě na to musíme počkat, jinak to asi s tím nic neuděláme. Já teďka vůbec nevím, kam já jdu. Já bych měl asi trošku koukat na mapu. Já jsem úplně někde jinde. Já mám jít sem. Moment, můžu si tam někde? Je to hezký jako no. Já se tam chci dát nějak dát tu marku. Ne sem. Ne. Hej, jak můžete mi vysvětlit, jak se ta... Dobrý no, tak teďka budu mít zobrazený. Tak to je dobrý. No to je jedno. Tak teďka mám zobrazenou... Jo, proto se mi předtím zobrazovala ten panílek na... Nebo ta cedulka na tady to místo, protože jsem u toho. Ale tam my chceme jinam. Moment, já si trošku budu orientovat. Dobrý, takže jdeme rovně. Jdeme rovně. Ne, shiftem se sprintuje, nesprintuje se altem. Výborně, teď to běží docela v klidu. Teď musím přiznat, že to běží docela v klidu ten Fallout. Neseká se mi to... No tak jede to plus minus dobře, řekněme. Dostatečně dobře, něco jako za 4 ve škole, ale jde to. Tak, mapa, kde jsme? Já jdu úplně nikam jinam. Já vůbec nevím, kudy se tam mám dostat. Jako je hezký, že mám někoho zabít, ale jako kde, to mi neřeknou. To jako já vůbec nevím. Tady teda jdeme na, tady už jsme byli. Už jsme tady znova, tady jsme zabili ty dva mrtváky. Výborně. Teďka, musíme jít dolů, musíme jít doleva. Jenomže tady to nejde. Tady to je nějaký zavřený celý, takže to celý projdeme. A teďka potřebujeme doleva. Nejde to, stále to nejde, stále tady je nějaký bordel úplnej. Dobrý, tady to jde. Takže výborně, nikam jsme se posunuli. A teďka musíme ještě doleva. Takže mi chcete vysvětlit, že to je tady, jak jsem byl předtím? No moment. No jasně, že to tam je. Good neighbor. Dobré sousedství, jo. No jasně, že to je tady. No je, já to celý tady obcházím dokola a dveře přitom celou dobu jsem měl před nosem. Nádhera. Nevadí, to se stává a doufám, že to video nebude, omlouvám se opravdu za kvalitu. Prosím vás, nedislajkujte video jenom kvůli té kvalitě, já jsem si to vědom, že to je špatný, ale chtěl jsem to pro vás natočit, protože ta hra si to zaslouží, i když je to hold na horší grafické nároky. Tady je ta radiace, tak teďka musíme najít toho frajera. Nebo tu frajerku. Ale pojďte zase úplně jinde. Tohle je úplně... Wayne Dillon. To je tady.
Tak, máme 5.47. Takže jdeme. Třeba je to zase sprintu s altem. Třeba je to tak velký, že se tam dostaneme. Takže jsme tady, jo. Ne, prostě tam se nedostanu. Tady jdu po té hlavní silnici. Když je to divný. Jo, tady to je ta hlavní silnice, jo, mi chcete říct. Takže já musím úplně nikam tady dozadu. A tady dovnitř. To je skladiště tady to. Já nechci do skladiště, já jsem úplně jinde, tady vůbec nemám bej, tady nevím vůbec co dělám. Memory day, no jasný, no hezký, to já vůbec nepotřebuji tady. Hele, už jsem to objevil. Výborně. Co seš? Cože, nechci být další, já si. Someone wants you dead. Zabez vinu. Tak pojď, ty šmejde. Tak ty půjdeš. Moment. No dobře, no tak. Já totiž tady na té zbraní mám asi 1600 nábojů. Taky využívám, ale ona je strašně slabá. Takže já si vezmu jiný kanón pořádný. Vememe si pořádnýho kanóna. A jdeme ukázat tomu frajerovi, co je toho loket. Takže moment, dáme si F-ko. A dáme si, to nechci, dáme si brokádu. Tady to je úplně nejvíc brokovnice, úplně OP, ještě si vylečím. A jdeme na toho frajera jako. Jako nebudeš si v země dělat blázny, hochu. Možná jsme si mohli vzít i molotov a trošku podpalit. Týpka. On se asi naštval. No dobrý, tak si pojď se jenom promluvit, třeba to nějak vyřešíme v klidu. Dáme tady to. Ok, tak tohle bylo v pohodě. Tohle když dám, tak... Tak mě tak se... No, tak pojď. A on bere ten šašek, on bere... Já se schovám za toho paladina Dance. Tak moment, potřebuji si nabít a teďka jdeme na to, na frajera, no je to, easy peasy, hezkého vyberem. Tak dobrý, zabili jsme ho a on vlastně u sebe nic nemá, má tady jenom nějaký čestky a wow. Tak to beru. Ale prej nemůžu běhat, ale já jsem si vylepšil totiž nádhernou jednu věc a no ty prachy jsem si bral neměl, ty byly k ničemu. Vylepšil jsem si nádhernou jednu věc. Protože tady ještě mám něco vzít. Moment. Data. Put killing card on... Jo. Takže transfer. A teďka musím najít tu kartu. Jak to bylo? Já si to nepamatuju. No ale to bude půl roku, pomoment. Já se potřebuji na ten quest. Put... Calling card. Volající kartu? Calling? Moment, když je to podle ABCD, jo, tak tady to vůbec není. Moment, tady. Jo, tak tady to vůbec není, takže budeme hledat nějakou kartu, jo. Tak to by asi někde dole. Já vůbec nevím. Pojďme asi od spoda. Já to mám opravdu hodně v inventáři a dělá se mi v tom dost velký bordel. Hodně velký bordel a nevím, co mám jakoby vyhodit, jo. Co je podstatné a tohle, tady jsou ty přístupové karty. Jako to je hezký, ale to já bych řekl, že to není pro něj. Ne, to nejde, to je na questový item, to je něco jiného. On to u sebe nemá, že ne? Ne. Jako to je pěkný, ale já tu kartu asi zřejmě nemám. Tak jdeme ji stále hledat. Tady se mi to aspoň nelaguje u toho, tady mám aspoň plynulý FPS. Jo, protože tady se vůbec nic neděje, ale já žádnou kartu fakt nemám, ale nějaký holotape. To ono přesně není. Tak moment, jako... Co, tady nějaký poznámky mysel. Jako já to vůbec nemám, kde to mám vzít? To vůbec nebylo součástí toho videa. Ty mysle samozřejmě myslím videa. Jo, víte, tady mám strašně bordelu. Ale nemám u sebe žádnou kartu. Já si myslím, že ten quiz ještě nemám úplně přesně dokončený a že se budeme ještě muset něco dodělat. Protože jak můžete vidět, tak jsem to celý přejel a nic tady nemám, no, takže já musím jít zpátky a musím něco najít.
Moment. Poslouchej to rádio, to jsme ještě nesplnili. A dej nějakou volající kartu na Vainbody. To je hezký, ale já ji nemám. Takže jdeme poslouchat rádio. Bude to sice otravné. Ale musím to poslouchat. Moment. No tak to jsme tam moc neřekli. Moment, to je ještě další. Já si to celý poslechnu. To je jaký příběh, ne, ty vado? Jo, já jsem nikdy nebyl gangsta, jo. Jako tady můžu poslouchat třeba půl hodiny, jako já nevím. Nemáš nějakou kartu, kámo? Já jsem takovej retard! Vy si určitě klepete hlavou na čelo, ale jak můžete vidět, máš umezený, je to tam. Tak to si ze mě děláte srandu. Já tady půl hodiny, no dobře, jak to ne, tak pět minut tady koukám, jak to mám udělat a ono to bylo úplně primitivní. Ale stejně máme poslouchat to rádio. To už dělám v screenu. Já si myslím, že tohle. Já nemůžu trabět, no tak to je skvělý. Jo, já můžu běhat, ale mi to bude AP. Dobře, já si myslím, že pro ukázku na tuhle hru to bude stačit. FPS nejsou skvělý, ale pokud se vám to bude líbit a dáte tady dostatečný počet lajků, tak já přežiju ty FPS. Vy je taky přežijete a můžeme třeba z toho udělat sérii. Ale to se obávám, že asi nebude možné až do těch Vánoc. Nekeci na mě, když to tady ukonču. Že to nebude možné až do těch Vánoc, kdy dostanu nový počítač, nebo ne dostanu, ale našetřím si na něj. A uvidíme, jak nám to půjde. Ty vlastně jsme rozsekal sud. Dobrý, tak jo, nezapomeňte dát like, napsat mi komentář, co si na to myslíte o tady tom. Ne úplně kvalitně dobře zpracované videe a určitě nezapomeňte dát odběr. Uvidíme se teda u dalšího dílu z nějaký jiný hry, mějte se a ahoj.